Hey, what's up homies, já vás vítám u dalšího videa z naší společné série GTA 5 mody a v dnešním videjku se vám chci pochlubit, jaký to nejnovější apartmán jsem si právě zakoupil. Ano Franklin, koukáš na něj, je to tento létající apartmán, ve skutečnosti je to vlastně letadlo, ale je to letadlo vybavené, tím pádem lidičky, jdeme se do toho pustit a já jsem tady ten mod ještě neskoušel, jenom jsem viděl nějaký ty videjka, takže schválně, jak to dopadne a jaký je ten mod, nebo respektive tohle je mapa. Takže máme tady nějaký fanoušky, nějaký... Hej, počkej! Mě to... Moment. Vrať se mi, prosím. To... Oh my god. Ok, lidi, dáme tomu druhý pokus. Já doufám, že mi pilot tentokrát neuletí. Jsem chtěl říct, že tady máme nějaký diváky, který už se těší, nebo fanoušky, který se těší, až my konečně opustíme tuto naši, toto naše Los Santos. Lidičky, jdeme do toho letadla, podívejme se, hele, kam nás teda portlo. Teď jsme tím pádem v nějaký řídící místnosti u pilotů a to jsou nějaký hobiti. Hej, kámo, já mám tady hobity normálně. Hej, moji, ježiš, už se hádají, normálně moji piloti jsou nějaký zakrslí, nějaký liliputi, ale to vůbec nevadí, jo, já proti tomu nic nemám. Kluci, já doufám, že umíte řídit letadlo a doufám, že dosáhnete aspoň na ty páky, nebo aspoň na pedály, já nevím, jakoby, no nevím, no ok, hele lidi, nechám to na vás, jo, nechám to na vás. Půjdeme tady dovnitř, teda se podíváme, co to obnáší toto naše nové sídlo. A teď jsme, what the fuck, další liliput, tohleto je normálně letadlo plný liliputů, lol. Co je frajere, ty jsi nějaký agresivní, já prý jsem slyšel, že malí lidi jsou hodně agresivní často. A tady ten vypadá celkem agresivně, ještě s tím růžovým hárem, který má na sobě. A tady nějaký skokan, který se asi právě snaží, nebo chystá se vyskočit tady z toho, tady z těch dveří. Nicméně teď jsme momentálně v přídi letadla, koukám. A co tady máme, ale tady máme frajera, který, on usnul na záchodě. Lol, tady týpek asi, ne, on telefonuje na záchodě. OK, kámo, tak dobře, tak nechám tvoji potřebu, a sakra, OK, takže my už letíme. OK, takže vidím, že naši piloti to vzali do svých rukou a chtějí nás asi nám udělat nějakou prohlídku tady, nebo respektive nějakou projížďku, nějaký vyhlídkový let tady nad Los Santos, OK, tak já vás nechám, já doufám, že můžu tady dveřma, ty kráso, počkej. OK, tak já počkám, než tady frajeři to přeletějí, nicméně to asi vypadá každopádně celkem zajímavě. Nechci vidět ani, jak to vypadá z vrchu. Nicméně já můžu tady těma dveřma, hele můžu, OK, tak tyhle, to vypadá krutě, dobrý, ale už se to natáčí zpátky, jo, je to v pohodě, už jsme zase vyrovnaný. Ale tak tady máme nějaký hořící odpad, tady máme asi pro nějaký bezdomovce, kdyby náhodou chtěl se tady ubytovat nějaký bezdomovec, takže to je asi připravený speciálně pro ně. Mikrovlnka, nějaká kuchyňka, to je všechno v pohodě. Co tady máme dál? Máme tady vlastního barmana. Aha, tak to není barman, to je zmrzlinář, takže my tady můžeme i objednat klidně zmrzlinu, když bychom chtěli, jo? Ukáž, já se na to mrknu, ukáž, frajere, co máš? Máš oříškovou, pistáciovou, no nějakou, co to je, jahodová, nějaká růžová, to nevím, jaká je, ani to radši vědět, nechci, kámo, to vypadá celkem pofidérně, vypadá spíš jak nějaký gangster, či nějaký ten, že jo, zmrzlinář, to jako od tebe si asi, kámo, nic nekoupím, ale jestli jsi můj, tak v pohodě. Máme tady, hele, je tady i zdravá strava, jo, Franklin jí zdravě, koukám. Je tady i ovoce, zelenina, to je v pohodě, to ti schvaluju. Je tady, ale pozor, tak ty tak zdravě zase nejíš, ale ty tady, koukám, že tady máš normálně hamburgera, nějaký meníčko z mekáče, jo, OK, takže ty asi tak úplně zdravější zase nebudeš, jak jsem si myslel, Franklinne, ty jo, Franklinne. Otevřená lednička, to svědčí o tom, že máme asi nějakou přítelkyni, jelikož samozřejmě pochybuju, že je tam všechno, ty lednice, to tam všechno má být. Tak nějaký klakin byl tady na tom, že jo, na stole, OK, tak to není špatný. Kámo, ty prostě jíš nezdravě, jo, to si budeme povídat, ale už by se mohlo konečně vyrovnat, to jako to letadlo, furt se tady naklání, ty jo, ale skvělá pohovka, ty ve, teď jsem to dořek, koukej se narovnat, kámo, narovnej to letadlo, já tady chci udělat house tour, mého nové, díky. Tak hele, máme tady normálně jako pohovku, ale to bude celkem nepraktický, jako si tady sednout na pohovku, čumět na televizi a prostě to letadlo se vám bude naklánit, když teda budete samozřejmě koukat, za předpokladu, že budete koukat jakoby za jízdy, že jo. Ta, co to je, kámo? To začíná být. To začíná tady nějak se tady vrtět, nějaký turbulence. OK, nicméně tohle je náš asi obývák. Tak jdeme teda do další místnosti, co se tady nachází, schválně, ukáž. Tak hele, tady máme naší ložnici, OK. Takže tady je zrcadlo, takže asi evidentně máme přítelkyni. Jak si nedokážu představit, že by Franklin měl takovýhle zrcadlo a u toho telefon, really? Ale má tady i dotykový, tak dobrý, ale to bude asi ta jeho přítelkyně. A sluchátka, OK. To je fajn, má tady i ten starý telefon. Hele, co tady máme dál? Má tady postel s medvídkem, jo, lidi, je to jasný, máme přítelkyni, je tady fan. Jo, je tady fan a co tady ještě je? A jo, jasně, a ty štětce na to, na ksicht. Jo, OK, takže máme přítelkyni, je to vidět. A my máme i vlastní auto. Lol, my máme i svoje auto.
ty kráso a můžeme si vybrat, jakou značku mu dáme, jo. Tyler, Ethan, Zoe, Brad a nebo Cindy, jo. OK, ale tak já nevím, já bych tam radši měl teda značku Franklin, jo, ale dobře. Jako jestli tam chceme mít takovou značku, nemám nic proti. A tady to je super čuprkára. Ukáž, to má nějaký zajímavý motor a značka Fly, takže to předpokládám, že bude lítat. Nicméně zkusíme teda jako do toho nasednout a... OK, aha, takže jo, aha, tak to je úplně k ničemu. Aha, tak to není naše auto vlastně, to je jen tak na okrasu, tak to je úplně k ničemu. Ty ve, tak jako, já jsem se těšil, že máme krásný fialový, v mých barvách lidičky mého kanálu, máme fialový skvělý auto. Ale my přitom máme pěknou, no, ještě nebudu říkat ani to slovo, jo, máme celkem k ničemu auto, který je vlastně vůbec jako ani i nepojízdný. A my jsme koukám celkem vysoko nad zemí. Ty krásu, my jsme momentálně teď někde zhruba nad Los Santos. Tam jsou ty sady vzadu, koukám, OK. Tak já skočím teda zpátky k pilotovi a uvidíme teda, co nám, jestli můžu mu nabídnout nějaký jiný kurz, jo, tak schválně, hele. Jinak máme tady, no jasně, říkal jsem kuchyň, no, takže jako máme vlastně jako přítelkyni, hele. Tady jsou ty hobiti, co kluci, co, jsi v pohodě? Ej, nech mě, kámo, jsi nějaký agresivní, nech mě, v pohodě. Lol, hele, kam se pohybujeme, my teď, kam letíme, my letíme zpátky tím pádem do Los Santos, že jo, tak to je skvělý. Tak, ale jak se teď dostanu zpátky k tomu, jak se dostanu zpátky k pilotům, jo, OK, tak já na to asi zkusím použít super jump, jelikož nahoru se asi tak nedostanu. Tomu tomu je to menu fakt skvělý, jo. Hele, tak tady máme super jump, OK. A kde je to víko? Tamhle nahoře. Tím pádem asi to zkusíme takhle. Jo, jsme u nich. Dobrý kluci. Tak zdar, jsme tady. Nazdar hoší. Dobrý den kluci. Tak hele, co, jak to vypadá, hele? Kam letíte? Hele, já je zkusím zabít, schválně, jo. Schválně, jestli co se stane, jo? Schválně, když ho zabiju. Můžu ho zabít? Já ho nemůžu zabít, jo. To není dobrý. A co tady týpka? Tady druhý bych mohl zabít, ne? Ten už je starší, ten už má co hodně za sebou. Nemůžu ho zabít, OK, tak já jsem myslel, že je můžu zabít. Jo, aha, tak já ho můžu zabít, jako... Lol, tak já jsem ho asi zabil a my klesáme. Oh shit, my klesáme, ježiš, to jsem nedomyslel. Tybe, Franklin, nezdar. Lol, nazdar, Franklinne. Ty krásu, my ale fakt padáme, my reálně padáme. Oh, kámo. A teď jsme předpokládám narazili. OK, my jsme narazili někam na dálnici, ne, my ještě furt padáme, oh shit. Ale jsem zhůru nohama, OK, taky dobrý, bej zhůru nohama není špatný. Takže dobrý, tak kde je východ? Tady je východ nade mnou, já jsem teď solidně zmatený. Takže nahoře je dole a dole je nahoře, jo, OK, hele, tak Franklin, ty tady vylez. To je fajn, že jsi vylez, kámo. Jo, jo, takže my jsme spali... Jak jsem zhůru nohama, ne? Lol, frajere, nebuď agresivní. Jsou vzhůru nohama. Ale i mi, líbí se mi, že jste tam přilepený, to je fajn. Ale jsi nesmrtelný, to je taky dobrý. Počkej, schválně, počkej, kde je nahoře, kde je dole? Kde je teď můj zmrzlinář? Tohle mě zajímá asi nejvíc, kde je můj zmrzlinář? Tady? Jo, tady je můj zmrzlinář. OK, kámo. Ale já chci vědět, jestli vzhůru nohama nebo ne. Počkej, já jsem teď mega zmatený. Ne, počkej, tady mám tu, že jo, tady mám koupelnu. Tady mám, ne, já lidi vůbec netuším, kde jsem, jo. A výborně, a sakra, ne, jo, já jsem teda v ložnici teď momentálně. Ty krásu, Franklin, jestli se odsud dostaneš, tak seš frajer. A, OK, dostal se, jo. Lidi, parkování na frajera. Lidičky, jakmile si v Los Santos nemůžete najít místo na parkování, doporučuji zaparkovat nějak asi takhle. Jo, takhle si představuji, že by asi parkovali frajeři. Jo, prostě normálně to napalte přímo k řece, přímo mezi dálnici, jako proč ne. Já tady zkusím vyskočit, koukneme se na to z toho, že jo, z vrchu. Moment, mrkneme se na to, jak naši piloti krásně zaparkovali. Hele, jeden to přežil, druhý ne. Což je jako v pohodě, jo, to je v normě, jo. Jako, mi stačí, jo, dobrý, jsem potřeboval, tak to je ono. Vypadá to, každopádně to vypadá zajímavé, vidíte, představte si, že prostě jedete do práce. Jo, prostě a tady vidíte letadlo, prostě nějaký apartmán, úplně v pohodě, tady zapíchnutý. Prostě parking na frajera, no. Co vám k tomu mám jako víc říct, hele. Můžu potom šplhat? Kámo, výborný, můžu. Ne. OK, moje vlastní letadlo mě schodilo. Fajn. Jo, jako, hele, taky dobrý, jo. Ale mám jako dokonce i tamhle, no mé netopíry, nebo já nevím, kdo leze po, pavouky, já fakt nevím, kdo leze po stěnách. Mouchy, já fakt nevím. Jo, což jako, to je můj apartmán, jo, jako, taky si ho platím, viď. Jako ty daně, to taky něco bude stát. Jo, tak jako, ale taky dobrý, kolik mám, máme hrozně moc kol, ne, tam to letadlo, ale to letadlo ne, je zdar, frajere, zaparkoval jsem na fráju,
Kolik máme kol, hele? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, krát 2, 28 kol, really? Počítám správně, já nevím, tam je to, asi snad jo. Jo, takže lidi, takhle se parkuje, jeden můj pilot to přežil, druhý ne. Kámo, můžeme spolu, hej lol, my šplháme frajery, hej na frajery, ne? Kámo, zdár, a teď jsem kde? Jo jo, a teď jsem u toho auta, jasně. Mhm, jo jo, a teď jsem tady u toho shit auta, jo, dobrý, ok, tak počkej. Počkej, ještě Franklin, ještě kámo, ještě kousek. Pojď, jdem k tomu shitty autu. Jo, tohle bude naše shitty auto. Tak, hele. Takže tohle to je naše shitty auto, který koukám, se jako taky drží, jo, ale jako mě celkem mrzí, že je k ničemu, jo. Jsem myslel, že bude aspoň teda k ničemu, no, ale jako jinak dobrý, hele, apartmán, jako je fajn, že drží, jo, je fajn, že lepí, jo, to je prostě lepidlo, to je fajn. Jako běžný apartmán by to už ten nábytek normálně tam visel, jo, teda visel, protože by padal, jo. Jo, počkej, Franklin, ježiš, ono se to dá rozbít, aha. Tak já jsem právě rozbil sklo, který mě asi bude stát pár tisíc. Počkej, můžu toto? Můžu to zničit? Jo, to je bulletproof sklo, tak paráda. Jo, takže minigun ho nerozbije, ale jako jinak ho, moje tělo ho rozbije, no tak to je fajn, jo. To je jako dobrý vědět, počkej. Protože to narvu RPGčko. Jo, ale proti RPGčku to jako nemá šanci, přežili týpci. Ale týpek už přestal být na záchodě, jo. Týpek se už zvednul, jo, nazdar. Nazdar, kámo. Mě zkusím ještě jednou. Udělá to s ním něco. Ne, jde zase na záchod, jo, tak ten se z toho podělal, ok. Co ty frajere? Ty vole, kámo, ty jsi normálně bulletproof všechno. Lol, tak to je fajn, to je dobrý. Ok. Ježiši, lidi, já to modování miluju. Každopádně, pokud vás dnešní mod bavil, je takový jen tak jakoby okrajovej, tak určitě můžete dát like, samozřejmě můžete odebírat pro více modů, napište mi, jaký mod chcete do dalšího videjka. A pokud chcete tady ten mod si stáhnout a trošku se s tím zablbnout, je tam ještě trošku víc možností, než jsem dneska ukázal, tak mi určitě dejte vědět lajkem nebo mi to napište do komentáře, samozřejmě ten mod bude v popisku videjka. Každý si ho můžete stáhnout, instalace je naprosto jednoduchá, prostě to jenom strčíte do složky se hrou, jo. Takže úplně v pohodě, případně i nějaký jsou jakoby návody jsou vlastně v tom modu už jakoby v složce readme, takže si to určitě doporučuji přečíst. A pokud umíte anglicky, si to hoďte do Google překladače, ale lidi, zvládnete to všichni. A já se těším u dalších videí, lidičky, pište mi vaše nápady. A zatím, zdarec!